Dalším mostem brněnského Fénixkonu je Nalim Lidochas. Je to známý konanolog a za tuto svoji činnost, za založení vědního oboru konanologie, dostal dokonce fandomové ocenění Ludvík. Má ale i další ocenění, jak je zde možné vidět. Na diplomu z Fénixkonu dostal Zlatého Fénixe za desetiletí dobré zábavy s Barbarem Conanem. Blahopřejeme. Nalime, budeme-li si rozumět, mohl bys nám prosím prozradit svůj původ, protože tvé jméno je takové cizokrajné, zvláštní? Tak, já narodil se v uzbeckém městě Gulistan, čili moje jméno je původem uzbecké. Moje matka původem z Moravy vzala si Uzbeka, se kterým seznámila se při studiích vysokoškolských na univerzitě v Moskvě. Ulama Lidochadze si vzala. No, potom oni se rozešli i ona se se mnou vrátila zde do České republiky. I tak já zde žiji a musím říct, že ten kostým, co mám na sobě, není uzbecký, ale je původem z Mali. To možná by veřejnost trochu matlo, takže to uvádím na pravou míru. Děkujeme. Ty jsi dostal Ludvíka za spoustu studií, dostal si Fénixe za zábavu na zejména Fénixkonech, kde máš spoustu přednášek. Koliká ta to letos přednáška byla, jaké jsi dělal předtím? Tak, 10. v pořadí v Brně a celkově tematicky 11. Většina mých přednášek má premiéru zde na brněnských konech. Jediná výjimka v roce 2000 byla na Istrokonu v Bratislavě, to byla speciální přednáška pro Slovensko, kterou jsem pronesl, snažil jsem se mluvit slovensky, jmenovala se Kona na Slovensku. A v tomže roce jsem pronesl na Drakonu v premiéře přednášku Konan umělec. No a co se týká přednášek, ta první, Konan ve světle orientálních výzkumů, vlastně zaznamenala první poznatky o Barbaru Konanovi v rámci evropského kontextu. Druhá byla Konan vikingem, třetí Konan vůdce proletariátu, čtvrtá v Brně Konan umělec, předtím byla tady ta Konan na Slovensku. Potom Konan na divokém západě, Konan na Matějské pouti, zde byla poprvé představena maňásková hra o Barbaru Konanovi a po ní následoval Konan sportovec, Konan ve Středozemi, Konan v Nipponkoku, kde jsem ukázal vliv Barbara Konana na japonskou mangu a anime. No a dnes je tedy přednáška Konan Phantom opery. Odkud čerpáš své zdroje, odkud čerpáš informace? Zdroje jsou různé, prostudoval jsem řadu různých encyklopedických dokumentů a musím se přiznat, v poslední době je mým velmi vděčným a podotýkám bohužel vděčným zdrojem situace v české politice. Tam je jistě spousta témat, která by vyžadovala pevnou ruku nějakého Barbara, takže se můžeme těšit na nějaký další díl. Tak musím říci, že teď, co připravuji, tak inspiraci mi dala výjimečně osobnost Lady české fantazie Jana Rečková, která mě inspirovala pro novou přednášku Konan astronaut. Protože bylo zjištěno a ověřil jsem na internetu, že na planetě Mars se nachází část 12 Cimmeria a je evidentně jasné, že Barbar Konan jakožto Cimmeřan zde musel také nějakým způsobem podnikat nějaké činnosti. To je jistě zajímavé. Předpokládám, že se objeví tato přednáška opět na Fénixkonu. Pochopitelně bývá takovým mým zvykem, že tyhle přednášky mají obyčejně premiéru na brněnských konech. Zdali to bude Fénixkon v téhle fázi, ještě o tom můžeme pouze spekulovat. Můžeš nám prozradit nějakých pár zajímavostí o Konanovi? Takže především za svoji
oblíbenější nebo přednášku, které si tak nejvíce vážím, byla přednáška konandvůdce proletariátu, která skončila 10minutovým skandováním, ať je soudruh Konan. To jsem vážně uvažoval, že bych se dal na politiku. V každém případě Barbar Konan byl synem kováře, čili byl dělnického původu a byl také v kolektivu velmi oblíben. Potom další zajímavost, Konan svojí osobností ovlivnil dějiny kultury, umění, sportu v rámci tedy celého světa. Například, to jsem zase zjistil z denního tisku, reprezentantem Pobřeží slonovin je jistý fotbalista jménem Konan. Já sám si pamatuju Naděždu Konstantinovnu Krupskou z přednášky o vůdci proletariátu, takže jistě takových objevů bude ještě hodně. No, pravda, Barbar Konan ovlivnil nejenom světové revoluční hnutí, ale významným revolucionářem původem tedy z našeho regionu je třeba také Jan Amos Konanský. Dále například slovanští věrozvěstové, jeden z nich se jmenoval Konstantin, čili Barbar Konan zde má svoji tradici. A chtěl bych ještě říci, že jsem byl pozván také na Parkon do Nitry, na který si budu připravovat přednášku Konan Slovanem, kde chci dokázat tedy slovanskou spřízněnost Barbara Konana. Tak to se budeme těšit. Můžeme tě ještě poprosit o jednu písničku? Takže, protože jsme v Brně, já bych si dovolil zahrát píseň v brněnském Hantecu, jmenuje se to Konan ve štatlu. Barbar Konan měl mateř metelné, jedno byl na prýglu vylepené, ten den zomsta tu zeru klapala, a tak sajta borců buď těžko pomala, odpalila šalina. Takže velmi děkujeme, budeme se těšit na další objevy o Konanovi v rámci Konan Society a na další tvé přednášky. Děkuji také, krom s vámi.